vyšla bída mora hlad, to neustojí žádnej chlap. Na kraj padnul děsnej smutek, dodnělo i ráno utek, děti v moudenský maj snad, do včera žil dnesa je prach. Už se jí bojí svatý muži, nechtěl bych bej v její kůži. Nám je to jedno a tak si dáme jedno a požerem si hubí jako poslední den. Půjdem se bábí, ano rána slábí, a tak vypal sudy a posaď se mi sem. Tak posaď se sem a vypal je ven. Ukaž to si jako vozy, zítra jen tu jsou nejdem, tak nalej mi hned, až točí se svět. Enough of this! Bailiff! Come on over here, sit down and have a drink with us. Don't vex me again, Father. It's 3 hours past dusk, and curfew is long gone. So what? So, I'll have you all whipped and put in the stocks, and I'll write a letter to the bishop about you, priest. Well, nothing to worry about then. Everyone knows the only one around here who can ride is me. Enough! Men, throw them out. You looking for a fight? Henry, back me up.